Dobrý den, vítejte u dnešního videa, kde si ukážeme Wi-Fi vypínače a ukážeme si, jak je napárovat mezi sebou. Připojovat to tu úplně nebudu, já ty vypínače jsem si tady dva připojil. Dám sem prostřih na schéma připojení a ukážeme si, jak napárovat do telefonu s vaší Wi-Fi, jak spustit komunikaci mezi dvěma vypínači. Samozřejmě dá se i 3, 4 napárovat do sebe, udělat z toho takzvaný schodišťový vypínač. A to mám pro ukázku, v ruce držím. Nevím, jestli to na kameře bude vidět. Zde je vypínač pro jednu pozici, zde mám dvouvypínač, zde mám trojvypínač. Tak, teď udělám ten prostřih na to schéma zapojení. Tak a nyní mám vypínače otevřený z toho důvodu, že abych je mohl připárovat k Wi-Fi nebo a sloučit s vaším telefonem, musím ještě vidět zde na LED diody, co jsou vlastně potom pod tím krytem a už nejsou vidět. Takže v vašem telefonu si otevřete aplikaci Tuya Smart nebo Smart Life. Já pro videonávody využívám Smart Life a dáme se do přidávání zařízení. Nyní ještě nemám zařízení v párovacím režimu hnedka. Proto, aby jsme přešli do párovacího režimu, je potřeba stisknout libovolné tlačítko na 5 vteřin a zde mi začne blikat dioda. Tak, vyberu panelu vypínač, zadám správně heslo, mělo by se vám vyplnit Wi-Fi síť, na který jste připojený telefonem. A nám bliká kontrolka pomalu, takže to uděláme ještě jednou. Tak, vidím, že mi nyní bliká ta kontrolka rychle, takže můžu se vrátit a zase zadám tu Wi-Fi síť, potvrdím, že kontrolka bliká rychle a čekám. Tak, vidíme, že se mi přidal tenhle trojvypínač. Já si ho zde můžu přejmenovat. Nazvu třeba vypínač nebo videonávod. Návod vypínač. Mám 3 pozice a kliknutím na dokončeno se mi přidá vypínač. Informace, mám připojený světlo na první pozici, na druhou pozici, třetí pozici mám prázdnou. Vrátím krytku, když máme připojený vypínač, jak má být, tak vrátím krytku. A samozřejmě vypínač můžu ovládat jak dotykem, na třetí pozici nic nemám, tak i pomocí telefonu. Tak.
A to stejné teď musíme udělat s druhým vypínačem, případně dalšími, pokud je chceme dát připojovat. Tak, já se vrátím na začátek a kliknu zase na 5 vteřin, podržím jakýkoliv tlačítko. A dioda mi bliká rychle, zase přidám, vyberu vypínač, zase vyplním tu Wi-Fi, kliknu na další, kontrolka bliká rychle a čekám, než se zařízení připojí. V této fázi, kdy čekáme, se můžeme podívat, že tento vypínač nemám připojený vůbec k ničemu. Je vlastně jenom k elektrice. Absolutně nemám připojený žádný světla. Tak, můžeme si nazvat bez světla, dáme ještě videonávod, teď to vidíme. Návod bez světla a dokončíme. Tak vidíme, že zase můžu ovládat. Tak já tam vrátím krytku. Tak. Nyní mám připojený vypínače k elektrice, mám je připojený k Wi-Fi, mám i připojený světla. Tak a nyní, abych mohl i tímto ovladačem, tímto vypínačem ovládat světla, budeme muset vytvořit scénu. Klikneme na dolní liště na scénu a klikneme na symbol plus pro vytvoření. Tak. Když vybereme si možnost, když se změní stav zařízení, a teď důležitá informace. Každá ta pozice toho vypínače je samostatná jednotka. Proto vy budete nastavovat zvlášť pro tento vypínač, zvlášť pro tento vypínač, zvlášť i pro tento vypínač nemám světlo, tady nebudu nastavovat. Tak a nyní. Tak. Tam přesně na tím, takže dáme videonávod vypínač se 3. Když se mi jednička zapne, potom se mi na pozici 1 zapne světlo i zde uložit. Tak, nyní musíme vymyslet i trasu, pokud se zase vypne. Takže dáme dáme vypínač 3. Když se mi pozice 1 vypne, chci, aby mi tohle se taky vyplo. Uložit další. Tak. Vidíte, že ve chvíli jsem stisknul zde tlačítko, spustilo se mi i zde. Z druhé strany nám to nefunguje, protože jsme zatím nastavovali pouze komunikaci z tohohle vypínače do tohoto. Obráceně jsme to nenastavili. Dáme plus. Dáme, když tady se klikne na on, což je zapnout, tak se na trojvypínači pozice 1 taky zapne. Když se na pozici 1 vypne, poté
se i zde pozice 1 vypne. Tak. Nyní nám bude fungovat i tento ovladač pro ovládání světla. Tímto stylem můžu napárovat všechny vypínače libovolně, jak se mi líbí. Případně můžu si i tu dvojku, což je toto světlo, můžu napárovat na tento jeden vypínač. Ale to už je libovolně na každém z vás. Díky této funkci v případě, dejme tomu, je možno vytvořit schodišťový vypínač i v místech, kde nemáte šanci mezi sebou ty vypínače propojovat kabelama. Samozřejmě to funguje i pokud budu ovládat pomocí aplikace. To bylo pro ukázku vypínačů. Tato funkce různých automatizací funguje na všechna zařízení, která se dají připojit do této aplikace. Jak jsme teď viděli, můžeme další zařízení iniciovat pomocí toho, že se na jiném zařízení změní nějaký stav, že se zapne, vypne, může to ovlivnit další zařízení. Samozřejmě můžu jít podle plánu, kdy si můžu nastavit, aby se mi automaticky něco spustilo, něco vypnulo. Vím, že to úplně u vypínačů není žádoucí, ale máme zde spoustu zařízení, kde už to pro vás žádoucí být může. Stejně jako, dejme tomu, když se změní stav zařízení, můžeme mít připojený detektor vody, dále můžeme mít připojený tento ventil, který umí vzdáleně zapínat, vypínat vodu, plyn a všechny tady ty páky, nebo ventily, pardon. A můžu nastavit, že v případě, že detektor zjistí únik vody, ventil automaticky zavře přívod vody. Samozřejmě pokud použijeme detektor plynu, detektor indikuje únik plynu, zase automaticky spustí ventil, aby zavřel přísun plynu.